Projekt Play the Future je projekt Evropského fondu, který pomáhá v podstatě mladým lidem. Je to přes Erasmus. Je to projekt, ve kterém jde o to s mladými lidmi ve věku od 13 do 30 let nějakým systematickým způsobem probírat věci, které jsou v dnešní době závažný, zajímavý a hlavně který trápí ty mladý lidi. Kostka osudu pojednává o tématu, které jsme si vybrali pro tento evropský projekt, a je to právě téma mezinárodních nebo spíš mezilidských vztahů různých národnostních menšin, vztahů náboženských. Je vlastně složená ze 4 osudů jednotlivých protagonistů a vychází z běžného setkání mladých lidí, kteří hrají deskovou hru Dračí doupě. Jedným z výsledkov tohto projektu bola práve inscenácia a v našom prípade v Ružomberku to bola inscenácia s názvom Pod pokrievkou, ktorej sa venujeme téme životného prostredia a jeho ochrany a toho, ako my môžeme zodpovedne pristupovať k ochrane životného prostredia a vyjadriť svoj názor pri riešení tejto pre Ružomberok veľmi palčivej otázky, pretože ide o mesto, ktoré je druhé v rebríčku najznečistenejších miest na Slovensku. Samozrejme, nešlo nám o nejaké moralizovanie alebo len takú kritiku, ale išlo nám o to, aby sme otvorili nožnice ekofilozofie, teda primäť deti k tomu, aby uvažovali o tejto téme z hľadiska ekonómie a ekológie a hľadaniu spôsobov kompromisov v týchto dvoch dôležitých témach.